naší branži. Takže já mu chci z celého srdce poděkovat za ten telefonát i s Karin a za to, že nás tady pozval. Děkuji strašně moc. S mlíkem, připravíte si ho a vypijete si ho až večer úplně studený, to znají maminky, že jo? Nebo když chcete na dovolenou, ale pořád to prostě nejde, protože ta práce je šílená. A když chcete jet v lednu, dostanete se na dovolenou až v září, znáte to, že jo? Ok, tahle písnička se jmenuje Kafe s mlíkem.